Takže všichni, já vás vítám u dalšího videa. Dneska to nejsou bedny, nebojte se, je to takový speciální video, protože jsem speciální samozřejmě. Protože jsme si z Jenky a na každém pro vás připravili pár výzev, nebo spíš takovou soutěž, kde budete plnit naše výzvy. Já vám pustím úvodní video, kde můžete se podívat, jak jsme super herci. Takže jdeme na to rovnou. Že ten mistr? Nevím. Já jsem zvědavý, co po nás chce. Victory! Povolal jsem si vás, abyste mi pomohli najít pravé mistry. Společně vytvoříme výzvy, které nás k ním dovedou. A začneš ty! Jsi připraven na první výzvu? Tak sleduj můj kanál a Facebook Jenky. A dozvíš se víc. Vypadám tam sexy, podle mě. Podle mě jsem v tom videu dost sexy, vypadám líp jak teď určitě. Takže Nakaši už svoji první výzvu udělal, teď je čas na mě. My vám budeme postupem času dávat výzvy a úkoly a vy budete plnit. A za to, že je splníte, budete dostávat speciální body, za který budete moct vyhrát speciální věci od Jenky. Takže klávesnice, myše, sluchátka a prostě spoustu příslušenství pro hráče. Takže je to soutěž pro hráče, pokud jste to ještě nepochopili. Což jste asi pochopili. Takže se dostáváme k mé první výzvě, otázce. Začneme zlehka ze začátku. Takže jaká je nejnovější zbraň v PUBG ku dnešnímu updateu? Jako prostě jakou zbraň tam přidali teď a je nejnovější v té hře? Střelná zbraň samozřejmě. To není tak těžký, to byste mohli vygooglit docela snadno, že jo? Takže příště si dáme něco složitějšího. No takže běžte soutěžit, dole máte v popisku všechny odkazy, co potřebujete a všechny informace k tomu, jak soutěžit, kdybyste se to chtěli ještě radši pročíst, protože se vyjadřuju trošku jako já. Tohle je jedno z prvních výzev, ještě jich bude víc tady na YouTube, ale budou i na sociálních sítích, takže mě sledujte všude. Máte to v popisku, prostě koukněte se tam. A já vám můžu jenom držet palce, abyste vyhráli co nejvíc a doufám, že vyhraje někdo. Doufám, že někdo vyhraje. Co to bylo za větu? No, uvidíme se u dalšího videa a mějte se krásně. Mua. Mua. No na co čekáte? Běžte soutěžit. Běžte soutěžit. Běžte soutěžit!